Partnerem zpravodajství Mobilenet MVC 2019 je nový Samsung Galaxy S10. Předobjednejte si ho nyní a získejte Galaxy Buds zdarma. Ahoj, vítejte na Mobilenet.cz. Nacházíme se na stánku Samsungu na veletrhu MVC v Barceloně a já v ruce držím S10 Plus, variantu, na kterou jsme natočili unboxing, o které jsme vám přinesli první dojmy. No a vedle sebe mám takovou její nadupanější variantu na steroidech, Galaxy S10 5G. Pojďme se podívat v rychlosti na rozdíly mezi těmato dvěma modely, protože jich pár je a jsou relativně podstatné. Můžeme začít rovnou displejem, který v případě verze 5G nabil na velikosti a konkrétně má uhlopříčku 6,7 palců. Jak vidíte, tak i zde máme tento výřez, tady je ještě oválnější než u S10 Plusky, takže je podstatně delší. No a tím důvodem je to, že u té 5G verze najdeme také Time of Flight senzor, což je senzor, který je velmi dobrý pro měření hloubky a je užitečný při různých aplikacích, které využívají rozšířenou realitu. Takže máme zde větší displej, nicméně i tak lze vidět, že rámečky jsou opravdu extrémně tenké, to se Samsungu povedlo zachovat. A stejně tak zde máme také ultrazvukovou čtečku otisků prstů, kterou momentálně nemáme nastavenou, ale je úplně identická s tou, kterou vidíte tady na S10+. Když si telefony otočíme, tak spatříme rozdíly i na zadní straně. Kromě obligátního loga 5G, které jaksi napovídá, že tady máme přítomnost, nebo respektive podporu sítí páté generace, zde vidíme změny u fotoaparátů. 5G verze si zachovala všechny tři fotoaparáty, jaké má i standardní S10 nebo S10+. To znamená, máme zde standardní fotoaparát, extra ultra širokouhlý fotoaparát s rozsahem 123 stupňů a také dvojnásobný teleobjektiv. K tomu ovšem přidala senzor Time of Flight, který se nachází zde. A jak jsem už zmiňoval, je to senzor, který se hodí pro rozšířenou realitu, takže ho využijeme při nějakých aplikacích a tak podobně. Telefon zde máme v bílé perleťové variantě. V této barevné variantě si můžete pořídit i S10 Plus. No a pojďme se trošku pobavit o tom, co vlastně najdeme uvnitř. V prvé řadě větší displej vyžaduje větší kapacitu baterie. A Samsung zde navýšil kapacitu baterie na 4500 mAh, což je opravdu vysoká hodnota. Takže já vám můžu potvrdit, že z kratšího testování tady S10 Plus telefon bez problému vydrží 1,5, možná až 2 dny. Takže podobnou výdrž můžeme očekávat i u 5G varianty. Uvnitř dále najdeme 8 GB operační paměti, stejný procesor, tedy Exynos 9820, 8-nanometrový procesor, je to v podstatě to nejlepší, co Samsung momentálně má. No a to je pravděpodobně všechno z těch nejdůležitějších specifikací. Ještě bych dodal, že 5G varianta se dá nabíjet výkonem 25 W, což je také velmi dobrá vlastnost, pokud máte takto velikou baterii, jakou právě 5G má. To je tedy vše, můžeme ještě zmínit další barevné varianty, které budou dostupné, kromě této pěkné perleťové bílé bude k dispozici také zlatá a stříbrná a také titanová, takže já ji nazývám perleťovou bílou, nicméně tohle bude pravděpodobně stříbrná varianta. Takže stříbrná, titanová, zlatá. Toliko vše, nyní jsme se podívali na verzi 5G, která je nabušenou verzí klasických S10 plus a té základní varianty S10. Díky za pozornost, pokud se vám video líbilo, dejte nám like, sledujte nás na Instagramu, na YouTube, na mobilnet.cz, ať vám neuniknou žádné další novinky. Mějte se fajn a ahoj u příštího videa.